Dobrý den. Dnes se dozvíte, jak vláda bojuje s populismem a jak bojuje s vlastními voliči. A v přepichové zóně se dnes podíváme do Německa za Hitlerem. Nebo teda někdo se podívá za Hitlerem. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Dnes je pondělí 14.10. a nastal velký den pro celé Česko. Jedno z nejzásadnějších konceptuálních děl českého zpravodajství, které možná znáte jako Bábu pod kořenem, má po dlouhých letech čekání a urgencích fanoušků konečně pokračování. Důchodce na houbách v Beskydech uvázl v hustém bahně. Bohužel u toho nebyly televizní štáby, ale možná bude lepší, když si ten příběh vytvoříme ve své hlavě každý sám. A nebo můžeme jít rovnou na krátký přehled zpráv. Zásah NCOZ v pražském dopravním podniku. Odvezli si šéfa Vitovského. Já vím, nuda. Korupce už v téhle zemi nikoho nezajímá. Pokud se ovšem neobjeví kouzelné slovíčko, podle důvěryhodného zdroje novinek souvisí zásah s jednou z větví kauzy Dozimetr. Protože jestli dál pokračuje kauze, díky které už jsme jednou slyšeli Karla Havlíčka mluvit o drogách v análním otvoru, že někdo si strkal kokain do řetě. Tak já se ptám, kde si to má předplatit? Slovenská prokuratura jde po reportérce Seznam zpráv kvůli článkům o sektách. Ano, Robert Fico vstal z mrtvých, aby se mstil svým nepřátelům, což jsou zjevně i novináři v Česku. Kristýna Ciroková si konkrétně dovolila psát o proruské sektě Alatra, která kombinuje lásku k Putinovi s ezoterickým blábolením. Prostě podle toho učení musíte věřit na ufony, aby vám Putin přišel jako OK týpek. Jestli chcete vidět, jak to vypadá v reálu, nedávno téhle sektě propadla česká molekulární bioložka Soňa Peková. Tak asi vám rovněž teď tečou slzy, ale jsou to slzy obrovské radosti, protože jsme to dopracovali tam, kam to bylo potřeba dopracovat. Přejeme celé slovenské vládě slunce v duši a hezký proruský sabat. Rychlovlaky v Česku pojedou 320 km v hodině. Příští rok začne stavba, slibuje úředník. To je podivuhodná změna oproti situaci zhruba před týdnem, kdy jsme si mohli přečíst o rychlovlacích tohle. Další zpoždění pro rychlovlaky. Stavět se začne nejdříve za 5 let, přiznává stát. Vypadá to, že stát k rychlovlakům přistupuje zhruba stejně jako já k sexu. Je věc názoru, co je příliš rychlé a co už ne. Protože to, co se začne příští rok stavět, z rychlovlaky možná moc společného nemá. A už příští rok bude zahájena výstavba rychlého spojení na Moravě, a to s úsekem, který zatím umožní rychlost 200 km za hodinu. I jako rychlý to je, o tom žádná, ale není to rychlovlak. Ale jestli to chcete hrát takhle, tak já připravuju vesmírný program a spouštím ho už příští rok. Bude to sice teda jenom heliový balonek, ale poletí nahoru. Tak jako co? A pojďme na to. Zbývá nám rok dovoleb. Do těch velkých, protože všechny ty otravné malé už máme za sebou. Takže co nás teď čeká? Za prvé spousta otravných videí, kde se politici snaží přiblížit lidem. Ty houby, pecka, mňam. Ha! Co jsem slyšel, tak rostou. Takže proč ne? Lysohlávka prý není jen způsob, jak se dostat z reality. Stačí podívat na to moje okolí tady a uvědomit si, jak je barevný. Stačí, aby jsem uhnul. Každopádně retardovaná videa, ať už světých nebo střízlivých politiků, to bývá jeden symptom posledního předvolebního roku. Pak je tady druhý symptom a ten má s drogami společného ještě víc. Je totiž velice příjemný, ale dlouhodobě škodlivý. Vláda před volbami rozdává. Ano, vlády před volbami obvykle rozdávají, v Česku to platí dvojnásob. To máte školkovné, porodné, pastelkovné, pohřebné, já nevím, co ještě, všichni si to pamatujeme. Prostě se tu rozdávají dárečky jako auta u Opra. Jenže tentokrát máme nepopulistickou vládu, za kterou se nemusíme stydět. Takže nejen, že nic nerozdává, ona nás zcela programově před volbami nasírá. Tak schválně, co se nám sešlo v jednom týdnu?
Předem upozorňuji, že většina těch věcí se peče dlouho, ale geniální taktici v okolí Petra Fialy to na nás nabombili v jednu chvíli. To máme. Za prvé. Ministr, každá domácnost připojená k internetu bude platit poplatky za televizi. Super! Před Českou televizí momentálně nemůžete utéct, ani když si vypíchnete oční bulvy, protože i nevidomí jsou, předpokládám, připojeni k internetu. Platit Kavčí hory budou prostě všichni. S tím, že se poplatek samozřejmě o nějakou tu korunu zvyšuje. Ministerstvo kultury chce od roku 2025 zvýšit televizní poplatek o 15 korun na 150 korun měsíčně a rozhlasový poplatek o 10 na 55 korun. Ale to je celkem jedno. Důležitý je, že poplatek za televizi budou odteď platit i lidé, kteří nemají televizi. A ten poplatek přichází v době, kdy zrovna startuje kampaň na veřejnoprávní počin století. Protože co je víc veřejnoprávní, než zaplatit Richardu Genzrovi cestu balónem? Všichni si cítíme sounáležitost s Českou televizí, ale po podivném zrušení 168 hodin a personálním vykostění reportérů ČT, které se zdaleka netýká jen Marka Wollnera, nám té veřejnoprávnosti trochu ubylo. Ale jdeme dál, protože vládních nasíracích předvolebních balíčků je mnohem víc. Vláda schválila zálohování PET lahví a plechovek i poplatky za letáky. Ha, super! Zachraňujeme přírodu, protože příroda na tu vláda myslí denodenně. Vláda dohodla velké šachy v energetice, podpoří plyn v nouzi uhlí. Ale vážně, zálohovat PET lahve nezní úplně idiotsky a vzhledem k tomu, že to dneska dělá půlka Evropy, to asi úplný nesmysl nebude. Nicméně, jakou radost nám to všem udělá, na to myslím, neexistují slova. Zvlášť, když se podíváte, za jakých podmínek tu zálohu dostanete zpátky. Obaly bude nutné vracet včetně etikety, nezdeformované a nesešlápnuté. Takže ve zkratce, v obchodě zaplatíte za limonádu víc peněz. Doma ji musíte opečovávat a chránit. A nejspíš ji musíte uchovat ve skladu PET lahví, který si pro ty účely postavíte. A pak tu PET lahev odnesete zpátky do obchodu, kde vám vrátí pár korun. Vy jste ztratili čas, nevydělali nic, příroda je o něco málo veselější a já mám pocit, že někdo v pozadí se v tomhle kolečku hodně hezky napakuje. Nejste rok před volbami ještě dost nasraní? Jedeme dál. Novela od příštího roku počítá jak s výrazným zvýšením platů soudců, tak i politiků. Ty mají podle ministerstva od ledna růst skoro o 14%. Další super věc, která možná na nějaké úrovni dává smysl, ale vysvětlujte to voličům v momentě, kdy si na nízké platy stěžují policisté, učitelé a na tradiční předvánoční stávku se chystají i doktoři. Zdravotníci možná nebudou sloužit před časy, válek z lékaři znovu nenašel společnou řeč. Ale platy politiků jsou v rozpočtu drobné, protože udělat pořádek v rozpočtech, to je to hlavní, s čím do toho vláda šla. Že jo? Stanjurova čísla nejsou založena na realitě a narušují transparentnost. Tak třeba se s tou realitou jednou někde potkají. Tak zhruba za rok, touhle dobou. A teď jdeme na vás a vaše komentáře. Ano, do naší rubriky. Komentárium. Ale ještě předtím vás nalákám na naší předplatitelskou rubriku Subrub, kde si uděláme výlet s Adolfem Hitlerem. Doslova. Velmi příjemný a zajímavý rozhovor. Bylo srandovní sledovat dvě hlavy na černém pozadí. Jo, to by mohli ještě vychytat. Ano, to je komentář k našemu rozhovoru s Liborem Boučkem, který jsme začali dělat v rámci naší speciální rozhovorové rubriky Luděk Staněk se baví. A budou další rozhovory, bude jich přibývat, tohle to jsme si tak zkusili. A černé hlavy je samozřejmě úplně v pořádku, rozhovor to má být intimní. Máte se soustředit na výrazy obličeje, to je schválně. Všechno je to schválně. Viděl jsem je první 10 vteřin a hned mi došlo. Ano, Luďo, souhlasíme, včera nám chybí content a nikdo jiný se nezaslouží být český Joe Rogan než ty. OK, sice možná nejsem MMA fighter, ale prostě jo, tenhle formát by mohl být opravdu super, pokud budete vybírat dobrý hosty. Držím palečky, my si taky držíme palečky, což mi připomíná... Tam venku, tam ten pán, ten černovlasej moderátor. A jak mi slíbil, že mi přijde do podcastu, když já přijdu k němu do podcastu, tak jenom už přišla doba splatit dluh, kamaráde. Lučku, jestli uděláš tančící video, tak si vás předplatím. Už je to zase, já jsem zase něco slíbil. Ale bude, nebojte se, bude, bude brzy. Chcete je rozcvičem? A bude, ne, tohle je jen takový
začátek. Jestli vás tohle nedutí se předplatit, tak vězte, že tam to bude velký. Mohli byste pustit ze sklepa i toho šilhavého hinduistu, prosím? Ano, hinduista stále vyjednává o tom, jestli ze sklepa vyjde, respektive jestli ukončí svoji dobrovolnou hladovku nebo ne, ale pracujeme na tom a doufáme, že šilhavý hinduista vyleze. Ach, Jurčku, fandil jsem ti ve Zrádci. A děkuji. Ano, vypadl jsem ze Zrádců, je to smutná historie, ale nedá se nic dělat. Prostě některý ženský jako nepřetlačíte. Nicméně, to je všechno. Mějte se hezky, sledujte nás, dílejte nás, lajkujte nás, odebírejte nás. Především nás, ale odebírejte, to je důležitý, a dávejte na sebe pozor.